Tak dobrý večer všem. Děkujeme moc, že jste přišli na dnešní diskuzi, která je pořádána jako doprovodný program k promítání videa, které jsme vytvořili společně s Marií Lukáčovou, kterou tímto představuji jako vizuální umělkyni a zároveň jednou ze zakládajících členek iniciativy Čtvrtá vlna. Říkám to proto, že na to určitě dojde ještě řeč dneska. A tohle video tady v galerii, tady v té dočasné struktuře kina poběží v nějaké určité časy, myslím. Tak středy a čtvrtky. Takže pokud byste měli zájem ho vidět, pokud jste tady nebyli na té premiéře, tak tady poběží středy a čtvrtky a zároveň možná můžeme ho pak ještě pustit po diskuzi. Tak a to video se jmenuje Milení na píseň a je to takovej, první experiment vlastně s uměleckým videem a s tím, jak může umělecké video předávat nějakým srozumitelným jazykem politickou agendu nebo message. A o tom se budeme dneska bavit a my jsme se právě rozhodli, že jako takový rámec, spíš než jako o tom samotném tématu, kterým je jako feminismus, nějaká feministická kritika současného náboženství a vzrůstajících tradicionalistických a fundamentalistických tendencí v globálním kontextu, tak jsme si říkali, že spíš budeme zabývat tím médiem pohyblivého obrazu, protože to je něco, co společně i s Marií řešíme. Mě to zajímá třeba v tom institucionálním prostředí, jakým způsobem třeba pohyblivý obraz je podporován, produkován, sdílen a zajímá nás to, jaký má vlastně potenciál oslovovat publikum, lidi, masy a tak dále. Takže to je ten rámec té dnešní diskuze. Moje jméno, mluvám se, jsem zapomněla představit, je Anna Remešová a pracuji pro magazín o výtvarném umění Artalk.cz, takže se zabývám prostě současným výtvarným uměním v širokém slova smyslu. A jako další jako účastníky diskuze jsme pozvali Petra Bittnera, tady po mé pravici. A Petr Bittner je komentátor deníku Referendum a zároveň je poměrně dost aktivní na Facebooku, kde komentuje dění, různé kauzy a tak dále a reagují tam na něj lidi a rozvíjí nějaké diskuze, tak to byl vlastně ten podnět, který jsme se rozhodli na základě této zkušenosti ho přizvat k diskuzi. A jako třetí účastnice dnešní diskuze je Hana Janečková, teoretička a kurátorka a zároveň umělkyně, také pracující s pohyblivým obrazem a teďka v současnosti se podílí na projektech v galerii Display v Praze, které se jmenují Multilux on Now, kde se zabývá tématem těla, technologie a právě tady vlastně teorie příbuzné nebo spojené s těmito oblastmi byly hodně důležité právě i pro to samotné video, nebo jsme z nich vycházeli a Hana byla takovým důležitým poradním hlasem a inspirací. Tak a Marii Lukáčovou už jsem představila jako umělkyni. A já bych možná zároveň ta dnešní diskuze, teda budu taky moc ráda, pokud budete mít pocit, že se můžete do diskuze zapojit a můžete kdykoliv zvednout ruku a vznést dotaz, protože si myslím, že jsme tady v takovém i počtu nebo v takovém příjemném prostředí, že se můžete cítit být součástí té diskuze, nemusí to být jenom, že my jsme tady někdo, kdo ví všechno a předává informace vám, ale budu ráda, pokud bude ta diskuze probíhat i nějak víc horizontálně. Tak a já bych možná vykopla tu panelovou diskuzi tím, co vlastně nás bude nejvíce zajímat a to je ta jako role pohyblivého obrazu, videí, krátkých videí v prostředí sociálních sítí a internetu. A možná bych, abych udělala takový jako oslý můstek od toho promítání, tak bych se zeptala, jestli si myslíte, možná spíš Petr a Hana, protože Marie je autorkou videa, zda by video, které jste viděli, Milení na píseň, obstálo v prostředí sociálních sítí a mělo potenciál oslovit. Úplně jako stručně, je to velmi oslý můstek, se kterou se pak dostaneme do širší debaty.
Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Já musím překonat úvodní nervozitu, kterou mám z galerie, když diskutuju nebo když se vyskytuju v galerii. Ta nervozita vyplývá z toho, že pro mě je to vždycky prostor, který je současně nějak osvobozující a současně trochu děsivý. Vlastně to osvobozování spočívá v tom, že kdybych tady úplně dezintegroval, kdybych tady prostě začal koktat, pak bych se začal potit, pak bych začal křičet, vykřikovat rasistické věci, pak bych omdlel, tak ve chvíli, kdyby mě vynesli ven, tak já bych se mohl zase integrovat a tady by se to stalo předmětem vlastně umělecké debaty. Tak to je jako osvobozující, ale zároveň je to trochu děsivý, protože já mám takový trauma z galerii, že mě to zároveň, tahle funkce má svoji odvrácenou stranu a to je, že ten umělecký prostor je pro mě prostor, ve kterém by mě mohl někdo zastřelit a mně by to vlastně přišlo legitimní, protože nemám v sobě teoreticky vyjasněný, proč vražda není interpretovatelná jako umělecký akt. Takže až tohle překonám, tak se dostanu k nějakým úvahám k tomu obsahu. Jestli by mohlo tohle video fungovat na sociálních sítích? Já myslím, že by fungovalo na sociálních sítích určitě negativně. To znamená, že by, kdyby se dostal do určitých kruhů, tak by mohlo vyvolat poměrně hutnou sérii výhružek a nenávisti. Jestli by mohlo fungovat pozitivně, což je vlastně záměr toho videa, na sociálních sítích to nevím, na to neznám odpověď. Pardon. A já si myslím, že je hrozně důležité, kdo by ho postoval a na jakých vlastně, jakým způsobem by ho postoval a jaké má followery. Jako tohle je naprosto zásadní otázka, co se týče distribuce videa kdekoliv na jakýkoliv platformách. Já jsem zapomněla taky poděkovat, ale rozhodně neřeknu nic tak jako promyšleně vtipného, takže já děkuji za pozvání. Ale chtěla jsem prostě říct, že si myslím, že je naprosto zásadní, jakým způsobem by takovéto video bylo a kým by bylo nějakým způsobem rozšiřované. A pak to záleží na, což je něco, čeho jsem si všimla za poslední dobou, čím více věnuji problému vlastně videa na sociálních médiích, je to, že vlastně lidé vlastně ani moc tak nehledají, a to se týká nejen pohyblivého obrazu, ale to se týká všeho, lidé se nevěnují až zas tak nějakému obsahu. Lidé vlastně nečtou až zas tak moc obsah, protože na to nemají, my jsme tady vlastně měli čas se podívat na toto 6-10 minutové video v plné délce a opravdu se tomu věnovat. Na sociálních médiích je rozdíl v tom, že dle mého názoru je, že lidé v podstatě opravdu hledají to, kdo to video nějakým způsobem postoval a vlastně hledají nějakým způsobem, jestli tomu videu můžou věřit na základě toho, kdo to nějakým způsobem vlastně postuje. Takže tam jde úplně o jiné věci, než častokrát o obsah a častokrát se lidé dívají na to, nebo lidé, kteří jsou na sociálních médiích, je, kdo to postuje, kdo jsou followři, jakým způsobem to zapadá do celkového vlastně brandu toho nebo toho člověka, který to postuje. Jestli tomu nějakým způsobem, takhle bych to... Tady, já jenom bych odpověděla ti na tu otázku, já si myslím, že by neměl úspěch, jo, ale vlastně, nebo to jste tady možná už naznačili oba, ale v podstatě si myslím něco podobného, co jsi vlastně řekla teď ty, Hano, že vlastně kdybychom se rozhodli s Anou to video postovat na našich třeba sítích jako Čtvrtá vlna nebo RFK, tak si myslím, že by to video muselo vypadat úplně jinak a muselo by právě splňovat ještě jako základní parametry pro postování videa na sociálních sítích, což je vlastně jako délka maximálně 2 minuty, spíš minuta a třeba jako jiný formát obrazu a úplně jako jiné sdělení a pak by to třeba mohlo fungovat. No. Ta kategorie úspěchu je ošemetná. To video v případě, že by se dostalo, rozhodně by nebylo úspěšný pro vás, to si myslím, že ne. Mohl by být úspěšný pro někoho jiného, kdo ho nějakým způsobem vytáhne do nějaký jiný komunity a to video vlastně se, tak jak říkala Hana, vlastně připojí k nějaký kategorii
představy o umělkyních feministických z větších měst, který vyrábějí nějaký typ videí, který má na něco reagovat, tak v tu chvíli by mohl být úspěšný pro toho člověka, co ho postoval v takové komunitě. Protože je samozřejmě rozdíl, pokud toto video postne někdo, třeba nějaká pravicová, krajně pravicová, podívejte se, jak ty zvrhlé feministické umělkyně si neváží kostela a nějakým způsobem se vlastně v podstatě dá se tohle, vlastně i ten post sám o sobě je docela rozhodující, jakým způsobem a kdo je vlastně publikum toho. Jako otázka publika je velice důležitá, kdo je publikum toho sociálního účtu, kde to bylo postováno. Já bych možná na to navázala právě otázkou jak toho publika, tak možná než přejdeme k nějakým institucionálním rovinám, tak bych se zeptala vlastně na váš vlastní vztah, a když mluvíme o sociálních sítích, tak mluvíme asi nejčastěji o Facebooku, Twitteru, Instagramu. A zeptala bych se vás na vaši vlastní, jestli můžete definovat strategii pohybu, komunikace a možná i nějaký politický agendy v prostředí z těchto sociálních sítí. Pokud chcete mluvit o nějakých jiných, tak můžete samozřejmě zmiňovat na tyhle ty tři. No, jako určitě jsem si vyvinul nějaký strategie spíš v pasivním slova smyslu, to znamená, že jsem si vyvinul strategie toho, kterým diskusím se vyhýbám. A většinou jde o to, že existují prostory prostě na... V první řadě potřeba si uvědomit, že politický obsah na Facebooku tvoří úplně mizivý procento toho, co Facebook znamená. To znamená, že Facebook jako sociální síť vlastně má nastavený fungování a algoritmy úplně na jiný účely, než proto, aby tam prostě společnost jako v nějakém prostě aténském fóru řešila prostě politické otázky. Jako ty algoritmy jsou nastaveny spíš na to, aby se dali dobře stopovat inzerenti. To je jako, teda, aby se dali dobře stopovat zákazníci inzerentů. To je jakoby první problém, který se potom promítá i do problému těch facebookových diskuzí, který vlastně my narážíme na to, že existují nějaké iniciativy teďka, je to ten hashtag smetu, třeba mě napadá jako poslední, který kopíruje nějaký švédský model a jeho cílem je vlastně vstupovat do debat, které jsou vlastně plný nenávisti, hoaxů a tak a teďka tam jako vstoupit jako ty elfové a prostě jakoby olajkovat se tam navzájem, si tam komentář, který říká, hlavně se nesmíme nenávidět, všechno má hrub i líc a takový. A teď jsem zapomněl, proč jsem to chtěl říct. Ano, ano. Problém je, že ty diskuze fungují jinak než diskuzi, kterou vedeme jako fyzicky mezi sebou. To znamená, že my, jak když se s někým bavím, když s někým polemizuju, když máme úplně třeba že máme úplně opačný názor, já se s ním bavím o tom problému, tak máme vlastně hodně mimoverbálních strategií při tom sporu. To znamená, že on mi říká nějak svůj názor, ale já v tu chvíli jako dělám, třeba přikivuju, dělám jasně, jasně. A to tu diskuzi jako hodně uklidní. To znamená, že ten člověk vlastně vidí, že já jsem nějak vůči němu vstřícný, že já si současně uvědomuju, že za chvíli na něj budu reagovat a budu jako ocením to samý od něj, abych mohl prostě formulovat svoje stanovisko, jako svůj postoj, který vlastně hluboko cítím, že to je vlastně hrozně lidský ta polemika, že sdílíme nějakou temporalitu a prostor, že spolu jsme prostě na tom místě a vlastně nám jde o to, že oba dva si něco myslíme a chceme o tom přesvědčit toho druhého. Což vlastně na Facebooku neexistuje. Jako facebooková diskuze je taková, že jediný, co vy sedíte někde prostě v místnosti a objevuje se vám tam, je to debata o nějakém fakt problému, který je pro vás zásadní politicky. Může to být téma identit, může to být jakýkoliv jiný politický téma. Jediný, co vidíte, je your friend is typing. Teď tam taky běhají ty tečky a vy si říkáte, tyjo, ten tam na mě chystá nějakou. Tyjo. A ten člověk na druhé straně, se kterým vůbec nezdílíte prostor, vůbec ho nevidíte, tak vy si do něj projektujete, vy se připravujete, jako si máte defenzivní strategie, že on tam vlastně, a on si to rediguje, takže vy nevidíte tu jeho nejistotu v tom dialogu, vy nevidíte, že on se zadrhává, vy nevidíte, že on se snaží přeformulovávat, on si to všechno rediguje a jeho cílem je vlastně ultimátně vás zničit, jeho cílem je jako ve chvíli, kdy on dá ten enter, aby tam byl komentář, který vás vlastně dostane na lopatky. A to samý děláte vy v té diskuzi. To znamená, že ty vlákna, který řeší tenhle typ témat, tak se prostě po pěti,
šesti komentářích dostávají fakt jako často do osobní roviny. Teďka tam někdo tam nechá nějaký faul vždycky. To znamená, že jako můj postoj je, že tu diskuzi na Facebooku vlastně vůči těmhle iniciativám je můj postoj takový, že tu diskuzi na Facebooku nejde úplně tak dobře zachránit. Že tomuhle se vlastně nejde vyhnout z tohohle důvodu. A myslíš si možná, Petře, jestli má smysl tam vlastně tyhle ty možná nějaký jako politický diskuze teda vznášet, jako v tomhle smyslu, jako s tím konkrétním očekáváním, že to prodiskutujeme, třeba konkrétně, já nevím, my jsme se vlastně, když jsme sem šli, tak jsme se bavili o tématu jako kampaně mýtů a sexuálního násilí, kde vlastně ty odpovědi jsou hrozně nejednoznačné. A je otázka, jestli je teda jako do tohohle prostředí právě třeba konkrétně Facebooku vznášet a čekat, že tam proběhne nějaká diskuze, která bude mít nějaké řešení. No, já si, jako neočekávám, že by ta diskuze měla nějaké řešení. To se vlastně neděje skoro nikdy. Já to dělám, to, že to dělám, je proto, že to považuji třeba, když postuju svoje texty, které vydávám jako online, tak tím jednak zvyšuju dosah toho článku a jednak ho otevírám jako specificky jinému publiku, než který je vlastně na tom médiu. A to, co mě to vyvíjí tím způsobem, že na základě těch reakcí někdy poznám, že jsem se vlastně dopustil, protože tu komunitu, kterou já mám na Facebooku, která jakoby reaguje na ty texty, tak je nějakým způsobem, tak je vlastně relativně pestrá, to znamená, že já se tam dovídám věci, o kterých se mýlím v těch textech. Já vlastně jak rozvíjím diskurs jakoby svůj vlastní, tak na tom se ty diskuze na Facebooku nějakým způsobem podílí. Ale nemyslím si, že ta diskuze samotná vlastně se dobere nějakého závěru. To si myslím, že se jako úplně neděje. No, já musím říct, že mám právě takový jako hodně rozpolcený přístup k sociálním médiím, protože vlastně čím dál, tím víc vlastně čtu a nějakým způsobem se snažím zjistit, jakým způsobem sociální média a vlastně digitální platformy, jako je právě Instagram, Facebook a Twitter, jakým způsobem fungují, tak vlastně čím dál, tím víc si opravdu člověk uvědomuje, že vlastně všechno, že vlastně internet v dnešním době opravdu funguje v takové situaci stálého dozoru. Na tom je vlastně internet v dnešním době bohužel založen, že v podstatě cokoliv, a to si myslím, že se i odráží od toho, co jsi ty řekl, Petře, že v podstatě cokoliv vlastně napíšeme, jakoukoliv diskuzi začneme na Facebooku nebo na Twitteru, obzvláště na Twitteru, který jak v Čechách se zas tak moc nepoužívá, ale vlastně v západní Evropě nebo v těch anglosaských zemích je Twitter obrovským politickým nástrojem, tak vlastně cokoliv tam vlastně napíšete, je neustále sledované a vlastně to nemůžete nějakým způsobem jen tak vymazat. Můžete samozřejmě, můžete nějakým způsobem třeba smazat svůj vlastní post, ale spousta lidí vás neustále sleduje a k tomu vás ještě vlastně sleduje ten algoritmus Google nebo toho vašeho hledače, který prostě ty vaše data neustále používá, aby vám nadále zítra prodal na základě propočtu toho, jakým způsobem komunikujete, tak aby vám prodal nějaké ponožky nebo aby vám prodal něco na uklidnění, pokud jste měli opravdu nějakou jako těžkou debatu na tom Facebooku. Takže si myslím, že v dnešní době opravdu ty strategie na těch sociálních médiích jsou velice těžko ovlivnitelné v tom slova smyslu, aby se nestrhly právě do takového opravdu nenávistného, zvlášť pokud si protiřečíte, do nějakého opravdu nenávistného módu komunikace. Takže pro mě je to vždycky, že já si nějak jako plánuji, jako jsem měla dokonce i novoroční předsedetí, že jako buď si zdelítuju ten Facebook, nebo nějakým způsobem tam budu komunikovat jinak a nakonec jsem se teda nakonec nějakým způsobem nemám energii na to, abych to nějakým způsobem řešila a postuji tedy jen věci, které mně přijdou opravdu nějakým způsobem důležité. Ale jen abych to nějakým způsobem vlastně shrnula, je to, je vlastně, jestli my můžeme nějakým způsobem vést nějakou debatu, kterou vlastně, co vlastně tady Anička
jakým způsobem můžeme navázat diskuzi, která bude politická, protože vlastně ty sociální média se neustále mění a mění se vlastně v to, aby byly co nejvíce kontrolovatelné, aby byly vlastně, aby naše reakce nějakým způsobem byly co nejvíce užitečné právě těmhle prodejcům vlastně dát. Takže vlastně to je něco, co je opravdu zapotřebí mít. Já vím, že je to depresivní a nemám na to odpovědi, ale jsou na to odpovědi uměleckých skupin, nebo umělecko-technologických skupin, které opravdu navrhují způsoby, jak předělat právě sociální média, jak předělat, jak celkově změnit strukturu internetu, navigaci na internetu tak, aby ty sociální média nesloužily právě jak komodifikaci dat a prodávání našich informací a vlastně té situaci neustálého dozoru, která bude čím dál tím horší, i s tím, že například máme biometrické čtení obličejů, což bude další věc, která bude velice, je docela opravdu strašlivá, když si uvědomíte, že kdekoliv, kamkoliv půjdete, tak vás někdo může nějakým způsobem trakovat a rozpoznat, kam jdete a kdo jste a nějakým způsobem sledovat vaše kroky. Takže opravdu ta otázka by měla být, co se týče strategií na sociálních médiích, je, jakým způsobem můžeme přemýšlet o celkové rekonceptualizaci, jakým způsobem funguje internet, což je taková obrovská otázka, ale vlastně ke které se třeba vrátím v průběhu tohohle večera. Takže možná, že bys, Marušku, mohla říct něco o čtvrté vlně, nebo o Mně napadá spíš takový jako jiný projekt, který jsme ještě dělali s Marií Štindlovou a Jolanou Korbičkovou, který vlastně troskotal asi 2 týdny potom, co začal, ale my jsme vlastně asi před 2 rokama chtěli nějak navázat na youtuberskou činnost jako v uměleckém prostředí a vytvořili jsme si takovou jako fiktivní umělkyni, které jsme říkali Rosie Ray, a vytvořili jsme vlastně všechny ty fiktivní jako účty od Instagramu, Facebooku, YouTube channelu až po nějaký teda Twitter vlastně taky, a točili jsme takový ty videa jako how to create an art drawing. A vlastně jako tam ta Jolana v podstatě jako seděla a měla nějaké jako uhly a fakt jako vlastně kresla podobně jako David Krňanský tehdy nebo Martin Lukáč a vlastně jako fakt jako říkala, proč táhne kterou tu jako čáru, a bylo to takové jako kritické vlastně zpětně, samozřejmě to ztroskotalo asi po 5 takových videích, kdy už potom jako z tlaku té okolní asi výtvarné scény to už nebylo dál možné jako dělat, ale zároveň pořád myslím, že to byl asi můj nejlepší umělecký projekt. A v podstatě myslím, že to je možná i jako ta cesta toho jako nějakého jako lidové tvořivosti, nebo já si vlastně furt myslím, že jako na to vlastně úplně jako přeprogramovat internet, že vlastně to chce jako nějaký další startup, nějaký jako projekt, který vlastně si vůbec neumím představit, jak já ze své pozice vlastně jako umělkyně nebo jako videotvůrce, tvůrkyně bych jako nějak dělala, ale pořád si myslím, že vlastně proti těm jako strukturám je pořád dobré používat jako nějaký jako smích nebo jako vtip, no. Že si myslím, že to je nejúčinnější vlastně zbraně, jak to jak to dělat vlastně, proto mi přišlo i důležité pozvat Petra, protože mám pocit, že to jako nějak naplňuje tady tu moji představu toho, nebo že to není trolení, ale vlastně je to jako nějaký vtipný komentář, no, nějakého dění. A ještě mi přijde docela zajímavé to, co vlastně už jako další dobu dělá Netflix nebo HBO, nebo tady tyhle jako zábavní portály, kdy vlastně oni jako mají kompletní databázy, nebo jako oni sledují vlastně ten pohyb uživatelů, který jako sledují ty filmy a ty seriály. A teďka vlastně jak skončilo Hra o trůny, což by jako byl samozřejmě fenomén, nevím, jestli jste na to koukali, ale tak teďka tam je vlastně samozřejmě se jako počítá s tím, že reakce tady na tuhle mega show jsou jako záporné, a teď na HBO jsou vlastně jako, že si můžete vybrat z 5 jako reakcí, které jako z 5 záporných reakcí, které jako na tu na ten konec vlastně jako, nebo ten konec vás vyvolává, a prostě samozřejmě jako kliknete na tu jednu reakci a ta vám potom jako nabídne 40 dalších různých možných seriálů, které HBO nabízí, ale
Zároveň je to prostě strašně důležité pro projektování dalších seriálů a toho, kam se peníze vlastně pod, kam jako ta HBO nalije ty peníze, že vlastně podle mě jako uživatel, pro mě jako pro uživatelku internetu je vlastně strašně důležité sledovat to, jak já s tím svým rozhodováním na té síti vlastně dokážu vlastně měnit nějaký tok jako peněz, že vlastně to, co já chci, tak to mi ta televize nabídne. A potom je důležité jako se nějak sám sebe se ptát, co vlastně chci. No. Já můžu k tomu něco dodat. Jenže tohle je právě hrozně problematické, protože prostě například v dnešní době, a například jak funguje YouTube, jak video na YouTube je, například že funguje tak, že, nebo algoritmy na YouTube fungují tak, že například pokud se díváte na jste vegetarián a díváte se na... je to docela takový jako komplikovaný koncept, já se to nějak snažím jako přerovnat v hlavě, jak to nějak jako zjednodušit, ale prostě když se například díváte hodně na videí na YouTube o vegetariánství, tak vlastně ten algoritmus vám začne pořád nabízet čím dál tím víc těch videí o vegetariánství, ale až spíše vám začne nabízet takové věci jako vegánství. Takže pokud běháte, tak pokud nějakým způsobem hodně běháte, tak vám začnou nabízet vlastně videa o maratonech. A pokud sledujete... Tak aby se člověk posouval. Takže vlastně, co jsem vlastně četla, taková jako fakt jako komplikovaná myšlenka, nebo je to, že vlastně pokud tohle vlastně děláte, tak ten algoritmus se snaží vám nabídnout vlastně takové možnosti, kde vlastně vy si tvoříte skrz tyhle vaše výběry nějaký vlastně brand nebo značku. A prostě problém je ten, že pak velice začne být docela obtížné rozeznat, co je vlastně to, co vy chcete, ale jakým způsobem je vaše nějaká vlastně značka, kterou vy vlastně projektujete, a protože pokud strávíte týdně, já nevím kolik času díváním se na určitý materiál, tak to určitě bude ovlivňovat toho, co vy chcete. Takže teď je otázka, nakolik vy máte jako kontrolu nad tím svým autentickým, co vy vlastně chcete a nakolik je to, co je vlastně pohodlné pro ten vlastně pro tu vlastně dynamiku internetu, jak funguje v dnešní době vlastně pro Google, která je reklamní agentura, takže aby vám mohl další den nabídnout nebo prodat nějaké sportovní boty, aby byste si to dala na Instagram a budete tam vypadat dobře na tom Instagramu, dostanete spoustu lajků, nebo váš vegetariánský pokrm dostane spoustu lajků na Instagramu, takže budete čím dál tím vařit ty vegetariánské pokrmy, abyste nějakým způsobem si udržela vlastně to publikum. Je vlastně velice těžké rozeznat, co vlastně, jaké ty touhy jsou naše vlastní a jaké ty touhy jsou nějakým způsobem. Tak ono to bylo tak vždycky, jako tato, to není jen internet, jako, ale si myslím, že vlastně ta algoritmická manipulace internetu je velice v tomto slova smyslu jak novým fenoménem, který tady nebyl předtím. No mně přijde tohle zásadní, protože to je otázka vlastně po autenticitě našich preferencí. Jako psychoanalýza mluví o tom, že vlastně nikdy nic takového neexistuje. Že tím, že jsme rozštěpený subjekty, tak nemáme autentické preference. Že vlastně, a u něčeho takového, jaké je ta sociální síť velikosti Facebooku, tak se tohle stírá úplně definitivně. To znamená, že je právě, tak jak říkala Hana, hodně ošemetný si myslet, že prostě ta sociální síť není navržená tak, aby my jsme tam mohli si to ovládat podle vlastních preferencí. My jsme daleko víc jako vlastně, my jsme tam jenom nějaký input, se kterým vlastně ten algoritmus nějak zachází, takže. Mně to je jasný, nemyslím, že já jenom si myslím, že prostě je důležitý jako sama sebe vlastně podrobovat nějaké sebekritice jako v tom pohybu právě na té síti a mít jako na paměti to, že vlastně když se koukám na seriál, tak jako oni si pamatují to, že jsem se podíval na konec a na začátek a prostě pak mi to spočítají v dalším jako v další nabídce prostě nějakých seriálu. Že? Já to taky neříkám tak, že bych na to vyzrál. Já to říkám tak, že spíš, že si jsem toho vědomý. To znamená, že já už jsem si koupil Adidas boty. Jako. Jo, já bych se možná k těm konkrétním pak jako politickým subverzivním strategiím ještě vrátila, možná k těm uměleckým projektům. A teď bych jako trochu zabrousila, vlastně zůstala bych tady u té otázky a zabrousila bych vlastně k tomu pohyblivému obrazu.
a k tomu, co obecně, kromě toho, že vytváří ty samotné potřeby, tak zároveň se tam přesouvají nějaké oblasti života, které byly třeba výhradně věnované nějakému prostředí, jako domácímu nebo rodinnému. A mě by právě zajímalo, co právě konkrétně třeba to video nebo pohyblivý obraz vlastně začíná nahrazovat v té současné společnosti. A klidně to takhle hodím takhle do pléna, kdo chcete, můžete začít. Co pohyblivý obraz začíná nahrazovat v současné společnosti na internetu? Já si prostě třeba úplně nejsem jistá, jaký je, právě to byl zajímavý rozhovor, který jsme měli tady s Maruškou, která mi popisovala, protože hodně pracuje s 3Dčkem, se to říká česky, s 3Dčkem. Takže vlastně s takovou tou počítačovou animací, kde vlastně Maruška, jak zná ten software, tak třeba například říkala, že bude možné třeba za, já nevím, za 10 let nějakým způsobem vymodelovat vlastně kohokoliv nějakým způsobem ve 3Dčku a budete moci nějakým způsobem, nebudete potřebovat toho člověka nebo herce, takže budete moci úplně manipulovat vlastně realitu tímto způsobem. Bylo to tak? No, já to jenom doplním, jako, že to je samozřejmě možné už teďka, jenom myslím, že třeba do 5 let to bude možné pro nějakého jako, třeba průměrně zdatného uživatele, že vlastně teďka k tomu potřebujete mít docela vysokou znalost v těch programech a třeba potřebujete mít na to takový menší tým lidí na to, abyste jako vytvořili fakt třeba reálnou scénu s 3-4 lidma, kteří se pohybují a udělali z toho jako video, které je dlouhé třeba 5 minut, ale jako, jaký to má užití? To, je, tak... to možná Hana dořekne, nebo to klidně dořekne. Uměla představit, když jsme se o tom bavili. Jo, že v podstatě tohle nahrazení reality, v podstatě, kdy vy vezmete v tom 3Dčku ty svoje postavy, sehrajete tam v tom 3Dčku, samozřejmě s nima scénu, kdy, nevím, tři z nich nějak napadnou toho čtvrtého a pak třeba ti tři z nich budou mít jinou barvu pleti, kterou si tam teda jako hodně jednoduše dokážete navolit už teď, tak pak a hodíte to na třeba sociální síť a uděláte to sami a nikdo o tom nebude vědět, tak vlastně ošálíte zrak těch ostatních lidí. Já neříkám, že se to neděje, ono se to děje pořád a slouží k tomu třeba jako fotky a tak a proto vlastně si myslím, že už se míň a míň věří tomu obrazu statickému, ale jakmile se ten, vlastně ten fake news dostane do polohy nějakého pohybu, tak vlastně potom už nebudeme vlastně věřit vlastním očím doslova. A vlastně někdo, kdo tohle, nebo vlastně nebudeme věřit našemu smyslu, což jako, protože ta virtuální realita na sociálních sítích se čím dál tím víc jako stává každodenní součástí života a vlastně třeba pro mě je to jeden asi jako z největších přísunů informací, nějaké jako facebookové příspěvky mých přátel a myslím si, že vlastně to bude jako, neumím si moc představit, co se stane, až se tohle stane, no. Mně pak přijde třeba jako zajímavé, jakým způsobem i ten pohyblivý obraz, anebo vůbec jako i fotka, protože na jednu stranu my můžeme říct, že na internetu vlastně obraz byl vždycky tak trochu pohyblivý, nebo protože na něj můžeme nějakým způsobem klikat, anebo když nás to přestane bavit, tak prostě není to jako malba někde v galerii, tady vlastně nějakým způsobem cituju Johna Bergera a britského teoretika, ale v podstatě vždycky můžeme nějakým způsobem na tom internetu nějakým způsobem ten obraz posouvat, stahovat nebo něco s ním dělat, tak si vždycky je nějakým způsobem vždycky nějak nestálý. Ale si myslím, že třeba co je zajímavé na pohyblivém obrazu nebo vůbec na obrazu, nebo jakým způsobem je obraz právě používaný na sociálních médiích, je jakým způsobem i nějak jak reflektuje nebo nám říká něco o tom, jak funguje naše současná společnost. Takže když se podíváme třeba na spousty videí právě třeba hlavně žen, které například vybalují nákup nebo se vám snaží a prodat nějaký make-up, právě spoustu tutoriálů, nebo jak se učesat. A vlastně YouTube je vlastně plná těch vlastně videí, které vlastně tímhle způsobem si ty ženy
vlastně vydělávají a v určitém smyslu to hodně reflektuje naši vlastně neoliberální společnost, kdy vlastně jste sami izolovaný vlastně nějaký izolovaný subjekt za tím internetem a jste takový úplně mini podnikatel, který se snaží nějakým způsobem a prostě tento typ práce, který je velice nestálý, nemáte tady žádnou možnost nějakého odborového zastoupení, nemáte žádné zdravotní pojištění nebo sociální pojištění, ale je to prostě úplně to zobrazuje tu myšlenku, že pokud se budete tedy opravdu snažit, tak vlastně můžete na tom internetu nějakým způsobem uspět a bude z vás třeba nějaký slavný YouTuber a vlastně jediné, co k tomu vlastně potřebujete, je vlastně ten počítač a snažit se. Takže si myslím, že tohle je velice, tohle je něco, jak, tohle je vlastně způsob, jakým internet velice silně právě zobrazuje tu současnou neoliberální ideologii toho, že vlastně nějakým způsobem jste zodpovědný za vaše vlastní štěstí a pokud se budete snažit a hodně postovat a dělat ty videa, tak z vás jednou bude ten slavný YouTuber. Akorát ta snaha jako spočívá někdy v tom, že já nevím, jak se ten YouTuber jmenuje, ale je mu třeba 16 a měl v jednu chvíli měl nejvíc followerů v České republice a pozval si ho k rozhovoru na Seznam TV Jindřich Šídlo, který je v poslední době jako takový jako od té doby, co pracuje v Seznamu, tak je hodně zaměřený na to, jak se to jak vlastně získá taky tolik followerů. A on se ho vlastně ptal v tom rozhovoru, jako připomínal mi to rozhovor, když je o pauze hokejového přenosu a dělají rozhovor s tím hokejistou. Ptají se ho, jak dal třeba toho góla. On řekne něco jako, tak mě to tam hodil kolis, já jsem do toho jen tak plácnul a zaplať pánbu to tam spadlo. Také se Jindřich Šídlo ptal toho 16-letého youtubera, proč si myslí, že video, kdy si nechá přebarvit vlasy na zeleno, má 1,75 milionu sklídnutí. A on řekl, tak já nevím, tak ta zelená barva je se mnou tak nějak spojená. Tak jsem to prostě natočil. Takže to je ta snaha vlastně. Já si myslím, že tohle je ale o tom, že vlastně na tom internetu si nějakým způsobem budujete budujete tu značku. A ty úspěšní youtubeři jsou opravdu dobří v tom, že prostě budují si tu značku a budují si ji takovým způsobem, že umějí nějakým způsobem a rozpoznat vlastně nebo se chovat tím způsobem, co jim vlastně dá tu viditelnost. Takže vlastně tu viditelnost jim dává určitý způsob chování, takže oni rozpoznají, že publikum bude uslyší rádo, že jsou prostě, že mají nějaký tento, jde to s jejich prostě značkou, to, že prostě řeknou, no tak jsem si obarvil vlasy na zeleno. Kdyby to řekl Donald Trump ve stejné situaci, tak by to nefungovalo, protože to nejde s jeho značkou. Takže prostě vlastně jde tady o to, že vlastně ty úspěšní youtubeři podle mě a ty úspěšní influenceri na Instagramu jsou velice dobří v tom, že rozpoznávají vlastně, co je ta jejich značka, jakým způsobem, kde dostávají ty lajky a jakým způsobem ji vlastně čím dál tím víc expandovat nebo promoutovat nebo a tak dále, bych řekla. Já vlastně jenom si to moc, já bych jako k ním, já si teda nemyslím, že to mají takhle promyšlený úplně, nebo určitě jako se drží nějakých jako svých nějakých statementů, ale třeba já teda docela poslouchám ASMR masáže. Nebo jestli znáte, nevím, proč tomu říká masáže, ale to ASMR je prostě jako technika, která prostě, když jako já moc mám trošku problém se spaním, a když si dám jako sluchátka a vlastně je tam většinou je to teda žena, která v nějakém, přesně jak říká Hanna, vlastně v nějakém prostředí, domácím prostředí vlastně jako začne prostě šeptat a nějak jako luskat prstama a cinkat a tak mě to vlastně uspí. A samozřejmě ty ženy vlastně jako následují ten patriarchální model vlastně jako ženy v domácnosti, to co uklidňuje. Ale vlastně jako, myslím, že já ti nechci brát slovo, jenom že... Ne.
jedno si říká fajn věc, kterou jsem si vlastně nevšimla, že vlastně jsou to povětšinou bílé vlastně euro nebo americké jako ženy, které mají víc těch lajků než ty, které mají odlišnou barvu pleti, ale vlastně já jsem chtěla jenom říct vlastně to, že jako nějak zamluvám. V podstatě s tou značkou, no, že oni že v podstatě si myslím, že oni jako jak ti ASMR nebo ti youtuberi vlastně navozují pocit nějaké blízkosti a myslím si, že to jako i souvisí s nějakou jako izolovaností, která jako je přítomná vlastně na sociálních sítích a vlastně ten jako i ty ASMR jsou vlastně vedené mnohdy často jako rozhovor vlastně rozhovor té ženy s tím člověkem, který je na druhém konci, kdy ona jako pokládá otázky a vlastně jako neodpovídá na ně. Ona je pokládá a potom je vlastně i komentuje zpětně. To znamená, že vlastně ona vytváří s tím jako svým pozorovatelem ten rozhovor a vlastně těch pozorovatelů je tam třeba milion, ale vlastně to jako intimní. Tak si myslím, že to může být vlastně taky jako jedna z těch věcí. No. Že to, že si vlastně obarvil hlavu na zeleno, tak to samozřejmě souvisí s tím jeho brandem, ale taky to souvisí s tím, že můj kamarád si prostě obrvil hlavu na zeleno a to je vždycky docela jako hustý, ne? Já si myslím, že to je rozhodně jako hrozně dobrá poznámka, i když je, že v podstatě já s tím jako naprosto si myslím, že tato myšlenka je blízkosti a to si myslím, že je hrozně důležitá právě na sociálních médiích. Že já nevím, kdo nebo jakým způsobem se kdo pohybuje v uměleckém světě, ale třeba před 5 lety byla velice slavná performance Amálie Ullmann Excellences and Perfections, což je vlastně jedna z nejslavnějších instagramových vůbec jako performancí posledních 10 let, byla to vlastně, je to mladá dívka, bylo jí tenkrát nějakých 29 let, nebo relativně, a v podstatě ona na Instagramu před těmi 5 lety udělala vlastně 6měsíční Instagramovou performanci, kde vlastně se jediné, co se prostě dělo je, že ona se 6 měsíců stylovala do 3 takových stereotypů mladých žen, takže se stylizovala do nějaké roztomilé mladé dívky, pak se stylizovala do takové té dívky, která nějakým způsobem se stará, vlastně byla taková ekobohyně nebo taková ekodívka, pak se vlastně stylizovala do takové jako vlastně takové jakoby prostitutky nebo takové svůdné hodně tak. Byl to prostě 6měsíční performance, ona to vůbec nikomu to neřekla, ale prostě se takto prezentovala 6 měsíců na tom internetu. A vlastně během těch 6 měsíců se jí podařilo nashromáždit 100 000 followerů a výsledek této performance byl, že vlastně její práci odkoupila Tate Galerie, je vlastně považována za jednu z nejdůležitějších mladých umělkyň současnosti a vlastně, co bylo na tom právě zajímavé, bylo, že spousta těch teoretiků se vlastně ptalo, z jakého důvodu ona byla takto úspěšná. Proč takové to vlastně poustování takovýchto banalit, jako v podstatě poustování jeho života, jak pije kafe latte, jak jde nakupovat, proč to bylo vlastně takhle úspěšné. A můžete si tady přečíst spoustu teoretických článků, které v podstatě říká, co tady Maruška navrhovala, je, že lidé vlastně rozeznávali něco, co znali na těch sociálních médiích, že oni rozeznávali něco, co je nějakým způsobem jim hodně známé a když lidé vidí právě na těch sociálních médiích, co jim nějak známé, co jim je nějak blízké, tak to lajkují. Takže to jde v podstatě v protikladu k myšlence nějakých sociálních médií, že musíte být originální nebo nějakým způsobem autentičtí k tomu, abyste dostávali hodně lajků. V podstatě je pravda, že pokud chcete být úspěšní na sociálních médiích, co tato performance ukázala doopravdy přesvědčivě, je to, že čím je ten obsah těm uživatelům známější a familiérnější, tak tím víc lajku dostanete. A to je obzvláště důležité pro ženy,
tím způsobem, jakým se prezentují ženy na internetu, protože ženy se prezentují velice specifickým způsobem. Pokud se prezentujete tím způsobem, co je známý, dostanete více lajků. Tohle bylo opravdu dlouhé, já se za to omlouvám. Mně se u toho vybavovalo, to je proto, že ta individualita na těch sociálních sítích je vlastně čistě jako performativní věc, že to není tak, že všichni, že vlastně uspěje ten, který je jiný než ostatní. To je přeci právě ta iluze, to je to, že když přijdete do Zary, tak je tam hromada triček, na kterých je napsáno You are individuality. A je to vlastně konfekce, kterou ve finále nosí nějaká většina v nějaké části společnosti. To znamená, že nebo na jedné demonstraci proti Andreji Babišovi vystupoval, já jsem zapomněl jméno toho hubeníka, takový starý harmonikář z Dizentu, a ten varoval před nástupem nové normalizace a takový a říkal, a vy všichni si musíte uvědomit, že jste individuality. A bylo to jako v tom sketchi od Monty Pythonu. On křičel, zakřičte všichni já a všichni já. No tak takhle spíš fungují vlastně ty sociální sítě korporátního charakteru. To znamená, že to je daleko víc o podobnosti, protože to souvisí s tím neoliberalismem. Ten přeci neříká, že jsme, to není tak, že jsme všichni různí, to je tak, že jsme všichni stejně různí. Jako. Já bych možná, když jsme se bavili o té proměně vlastně nějaký možná jako reprodukční práce a péče v prostředí jako pohyblivého obrazu, tak bych se možná ještě vrátila k té otázce proměny nějakého jako uznání a hodnocení a právě roli třeba jako toho uměleckého videa, jakým způsobem, to je možná přímo mířená otázka na Marušku, ale vlastně můžete zase odpovědět jako kdokoliv nebo na sebe reagovat, v tom smyslu, co za nový ohodnocení nebo novou, no tak to právě vůbec není nový, že jo? Tak co za ohodnocení vlastně jakoby nabízí to prostředí těch sociálních sítí právě jako tomu, dejme tomu, uměleckému světu nebo vlastně tomu konkrétně jako videu. Otázce, co vlastně nahrazuje to, co je jako ta otázka jako finanční ohodnocení nebo nějakého jako jiného materiálního, toho, že prostě tady promítnete to video lidem a ty lidi vám zatleskají, tak co jako, jakým způsobem se proměňuje tenhle ten status s prostředím těch sociálních sítí a internetu proměňuje. No právě, že to tak není, jako, ale myslím si, že je to něco, co začíná, jako, co teďka formulujeme, co tady už je vlastně jako dlouho. Jako, no, vlastně, jak se proměňuje video, jako umělecký video se sociální, jako na sociálních sítích? Nebo, já myslím, jako jeho ohodnocení. Jo, jakože, já právě nevím. nebo mám pocit, že vlastně jako záleží, jak se umělecký video jako pojme, nebo já vlastně dělám jako strašnou spoustu videí a ty videa si dělím jako pro sebe vlastně na nějaké jako aktivistické, na videa pro to, abych se uživila a na videa umělecké. A vlastně pokaždé je pro mě strašně důležité to, kde ty videa jsou jako prezentované nebo publikované. A vlastně jako samozřejmě to není tak, že jako umělecké video není publikovatelné na sociální síti, ale zároveň mám teda jako čím dál tím větší tendence řešit jako což tady jsme třeba neřešili, ale řešit vlastně jako prostředí, ze kterého jako se ten divák na to video kouká. To znamená, že pro mě třeba důležité, čím dál tím víc důležitější instalace, což je jenom taková jako pocitová věc moje, ale zároveň jako myslím si, že umělecké video na sociální síti má docela jako velký potenciál, ať už se pohybuje třeba v popkultuře nějakých rapů, anebo je samotná jako popkultura tématem toho umění, no, ale vlastně jako hodnocení, nevím, no, byla jsem teďka na diskuzi v ETC, kdy pan Vojtěchovský, myslím, řekl, že vlastně ta nadprodukce videí vlastně udělala to, že video ztrácí svoji hodnotu a si myslím, že přesný opak je pravdou, protože video je podle mě nejhodnotnější, nebo se stává jako jednou z nejhodnotnějších komodit vlastně v popkultuře nebo možná na světě, že vlastně YouTube jako platí poměrně hodně, nevím teda kolik přesně, ale když máte, myslím, na 10 milionů, tak jste pěkně bohatí. Jako na 10 milionů zhlédnutí, pardon, tak jste pěkně bohatí. A
No, takže si myslím, že vlastně biznis, který je založený na produkci videí a na postování videí, hlavně teda třeba videoklipů, tak je v podstatě zlatý důl, no, dneska, že je to vlastně, jsou to vlastně pohyblivé peníze, obrazy peněz. No, my jsme si kladli otázku, proč je, ani nevím, jestli jsme si ji kladli, já jsem si ji kladl jenom já. Proč vlastně roste popularita videa na sociálních sítích? Já se vlastně pohybuji vlastně jenom na Facebooku, jakože třeba na Instagramu se nepohybuji, takže já nevím. Jako ta reakce Facebooku je taková, že to začalo tím, že rostla popularita vlastně stories na Instagramu, a tak Facebook začal dělat vlastně to, že začal zakomponovávat tady ten formát vlastně do toho rozhraní, který používá Facebook. To znamená, že ty stories se postupně také zvětšují vlastně v tom feedu, když si otevřete, potom vlastně propaguje videa, protežuje videa i jiným způsobem. To znamená, že nedávno se změnilo to, že když scrollujete na mobilu, tak se vám pouští video i se zvukem samo. Jakože to je taková docela zásadní novinka, kterou vlastně člověk může zaznamenat. No a podle mě je trochu, jako není to tak, že tyhle korporace vlastně čtou naše preference, my už jsme se tady o tom bavili, že to není tak, že to je naše preference. Jsem se na to ptal jednoho jako mocného markeťáka, jako proč jsou videa populární, a on řekl nějakou vlastně debilní markeťáckou poučku typu lidi neradi čtou, což je jako OK, ale to podle mě to jakoby nestačí. Podle mě jde spíš o to, že jakoby to video, když se vlastně objeví v tom feedu na tom Facebooku, tak znamená z pohledu prodejce inzerce, což je Facebook primárně, tak znamená vlastně daleko delší, dynamičtější, zajímavější vlastně stopu v tom feedu. To znamená, že se to projevuje jakoby v ceně té inzerce, a znamená to, že to video odvypráví úplně daleko zajímavější. Ono vlastně to, co se děje na sociálních sítích, tak opakuje ten vývoj té vizuální kultury, vlastně, co byla ve 20. století jako v reálu, tak se teďka vlastně opakuje na těch sociálních sítích. To znamená, že to byly fotografie a teďka je to zase video. To znamená, že to je vlastně lukrativnější z tohohle pohledu. To znamená, že ty velké sociální sítě vlastně prostě ve vlastním ekonomickém zájmu nějakým způsobem protežují ten formát. Můžeme dát tady prostor. To taky klidně. Kdykoliv byste chtěli něco dodat k tomu, nebo máte pocit, že něco jsme se odpojili a vás ještě zajímalo něco z toho, tak klidně křičte. Já bych možná ještě tady na to, co říkal Petr, bych navázala nějakým konkrétním příkladem. Ty jsi byl tvůrce kampaně, nebo ty jsi byl spolutvůrce kampaně. Nejen vlastně na sociálních sítích, ale obecně, viď, v týmu, volebním týmu Strany zelených před 2 lety. To bylo, nebo rokem a půl. Asi rok a půl. No, už to bude 2 roky. A já bych se právě možná zeptala, když jsme tady u toho, zajímá nás vlastně ta role nebo nějaká možnost předání, sdílení politické agendy i prostřednictvím toho pohyblivého obrazu nebo vůbec jako diskuze na sociálních sítích politických, tak možná bych se zeptala konkrétně například tady té politické kampaně, jakým způsobem jste o tom uvažovali, když jste připravovali nebo jste... jste připravovali kampaň. No, já jsem měl v té kampani na starosti ty míň významné věci. Jmenoval se to vedoucí komunikat. Podle mě už vypršela lhůta mlčenlivosti. Myslím, že po roce, jo. Jmenoval se to vedoucí komunikace, což znamená, že máte na starosti úplně bezvýznamné věci, jako program, vystoupení v médiích, příprava kandidátů na debaty a takovéhle věci. Zatímco vnější PR agentura měla na starosti ty hlavní a nejdražší věci, jako je sběr cookies, blikací banery na blesk.cz a takový. To znamená, že jsem nebyl autorem kampaně, ale spíš jsem jako přišel k hotovýmu. Ta PR agentura dělá věci jako dělá průzkum veřejného mínění, tím to všechno začíná, nadefinuje cílové skupiny a jede přesně podle toho, jak jsme se tady bavili, jak jsme tak jakoby kroužili okolo toho, jak fungují ty velké sociální sítě, jak funguje ten internet, tak přesně podle toho vzorce vlastně pracuje ta agentura. To znamená, udělá nějaký sběr dat,
a teďka je začnou třídit s tím vědomím toho, jak fungují ty algoritmy. To znamená, že nadefinují 10 cílových skupin a podle těch cílových skupin nadefinují jako na nějakých metadatech, nadefinují takzvané hygienické faktory. Hygienický faktor to je věc, kterou musíte říct v té kampani, aby ty vaše cílové skupiny vlastně vůbec vás brali v potaz. Je to třeba NATO, jakože jsme hrdým členem NATO. Jakože vám vyjde, že musíte tohle říct a vy to teda dáte prostě na... Protože víte, kdybyste to neřekli, tak se stáváte jakoby nějakou podezřelou entitou, která odradí podstatnou část cílových skupin. Takže tady to se sbírá prostě několik měsíců a z toho vzejde nějaký jakoby manuál, se kterým teprve pracuje člověk, který pracuje na komunikaci. Takže to možná je, jako moje zkušenost je vlastně srážka, ani ne tak jako s reálnýma lidma, ale srážka s tím, jak se pracuje, jak se vyrábí komunikace s tím, co si představujeme pod tím pojmem toho lidu. A jak se teda uvažovalo nad otázkou vlastně nějakého teda sdíleného jazyka nebo toho publika? Jako spočívalo to jako reakce na ty konkrétní preference, anebo vlastně byla i nějaká snaha jako vytvářet vlastně jako ten sdílený jazyk nebo vytvářet to publikum? No ta snaha byla, to byla velmi politická práce, jakože my jsme měli prostě jako masivní program, který byl prostě, to byl fakt program prostě pro budoucnost. Teďka na tom se úplně, to mělo stovky stránek, teďka to vycházelo to z Charty 77, úplně to bylo to prostě nádherný. A potom vlastně zjistíte, že třeba potřebujete se natisknout nějaký letáky a potřebujete, aby lidi v těch regionech prostě distribuovali ty letáky. A PR agentura vám nadefinovala hygienický faktor členství v NATO a ze 3/4 regionů vám přijde zpráva, že vlastně tady to teda jako distribuovat nebudu, protože jako na to je zločinská organizace. To přehání, ale jakoby ten postoj na to je jako skeptický, což třeba u zelených, jako mimochodem jako na západě je úplně normální postoj, to není jako, ale jakoby třeba v Česku se to jako neopouští, jakože negativní postoj na to. To znamená, že jak zněla otázka, já se tam napojím. Už taky nevíš, jak zněla otázka. Hledání toho sdíleného jazyka vlastně možná i s publikem, nebo vůbec jako uvažování o tom publiku, což je podle mě vlastně hrozně důležitá otázka. No. Jako vyvinulo se to uvažování nad 10 společnýma jazykama podle 10 referenčních skupin. To znamená, že nic jako nějaký jako jednotný univerzální jazyk. Prostě to, podle mě to jako odpadá, podle mě to souvisí s tím, jak funguje ten virtuální prostor. A může být teda video něčím, co demokratizuje jakoby ten jazyk nebo vůbec jako přístup k tomu? Právě kvůli tomu, že třeba je tam minimum nějakého jako verbálního sdělení? Já si myslím, že tohle je jako otázka nějakého pocitu, protože ten pocit nebo afekt, nebo já nevím, jak o tom budeme mluvit, je hrozně důležitý. A proto, když jsem tady vlastně mluvila o tom, co to video o mnoho lépe komunikuje vlastně nějaký pocit nebo něco vlastně nějaký vlastně citový zabarvení, který vlastně my ne nějakým způsobem vlastně ten text stejným způsobem neukazuje, takže vlastně můžete o mnoho víc ukázat nějaké citové nebo prostě vybudit nějaké citové reakce toho publika, tak to si myslím, že je vlastně jako zásadní rozdíl. A další věc je, že vlastně, co se vlastně změnilo, je, že máme opravdu přístup k těm sociálním, co je dobré na sociálních médiích, protože já jsem byla docela negativní, je, že opravdu máme k těm sociálním médiím, máme přístup každý, že můžeme jít a na nějakou demonstraci, nebo můžeme i si sednout a nějakým způsobem na náš telefon nahrát v dnešní době video a nějakým způsobem ho postovat. Což samozřejmě se zdá takové jakoby samozřejmé, ale opravdu to nějakým způsobem demokratizuje přístup k nějaké veřejné sféře. Pokud budeme považovat internet za veřejnou sféru, tak to opravdu máme tady možnost nějakým způsobem se vyjadřovat takovým způsobem, jakým to rozhodně nebylo možné třeba v 90. letech.
nebylo možné, aby jsme se všichni, aby jsme měli své blogy, aby jsme nějakým způsobem participovali. Takže ta participace tam je, i když dle mého názoru je opravdu, je tam spoustu problémů, ale ta participace je možná. Tak, už se bavíme hodinu, já nevím, na jak dlouho to třeba tak vidíte. Dokud se máme se povídat, dokud všichni nezmizí. A měl by někdo otázku? Chtěl by se na cokoliv zeptat, klidně můžete na něco navázat.